dá, jen banka, která tě dlouho zná. Na úroky nekoukej, svou starou banku požádej o půjčku. Ku, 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 ku. To je strašný, co člověk musí udělat pro to, aby prodal půjčku. Hrůza! No, a to jenom kvůli nějakému testu. Zasněte. Dobrá, možná jsme o něco dražší, ale zase máme kvalitu. Co to je? Chromované přepážky, křišťálové lustry, plyšová zvířátka. No a za to si určitě rádi přeplatíte. Oh, pardon, teda chtěl jsem říct, připlatíte, co? Nebo ne? Co? Ne? No dobře, tak si jděte pro tu nejlevnější půjčku k Airbank, když vám ta naše luxusní péče nevyhovuje. A já tady taky vůbec nemusím bejt.